Pojď, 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 pojď! Jakube, hejmej se trošku! Já je bolím do ruku, jestli chceš. Pojď! Udělej ho! Pojď, Jakube, pojď, dělej zpátky, makej! Běž, běž! Jakube, nechoď tady! Marku, do něj, pojď! Honza, perfektní, jdeme! Pojď, Jakube, pojď na ně! Jdeme ho! Dělej, Honzo, dělej! Já jsem ještě tak upalej! Pojď na ně! Já domů pojď! Hážeme! Pojď, pojď, pojď! Jdeme! Máš tam Jakuba! Jakub! To byl faul? No, nevím, nějaký divný, sám asi nespad. To nebyl faul? Luci, Filipe, Davide. Pojď, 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 pojď! Jdeme, pojď Honzo! Pojď Honzo, nenech ho hrát, nenech ho hrát! Dobře. Zabojuj, pojď! Marku, hejdej si druhýho, Honzo, dělej! Marš, nesmí, nesmí! Prýk! Prýk! Golman! Jdeme tam, Tomáši, dělej! Pojď, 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 pojď! Pojď, pojď! A jdeme, jdeme! Pojď, Jakube, pojď! Dělej, uděláš ho! Dojím tu balóny, ty vůbec ani nebojuješ! Nesmí vystřelit! Ještě, Matyáš, ještě! Hráče! Hráče, Matyáši! Jdeme, dělej, dělej, Marku! Pojď, pojď, Jakube, pojď, Jakube! Pohajně, pohajně! Pojď, Honzo, pojď! Jdeme, zaber, Maty, Maty, dělej! Pojď, uděláš ho! Pojď tam, dělej, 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 dělej! Ještě, pojď, Tomáš, odpojď se s tím balem! Do balonu! Pojď Honzo, pojď! Ještě Honzo, zaber! Marku, běž! Marku! Prýk, prýk! Jdeme, pojď, jsi sám, pojď, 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 zaber! Zaber, Jakub, udělej ho! Uděláš ho, uděláš ho! Už ho vyvez, pojď Davide, dělej! Pojď, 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 pojď! Davide, házej! Máš ho tam, máš ho tam! Jdeme, pojď, dělej! Davide, jdi na ně! Ještě! Ale to máš, za sebou! Ryan, dřeme, kluci! Ježiš! Jdeme zpátky, pojď Davide, dělej! Pojď, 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 pojď! Pojď, pojď, Tomáši, dělej! Nabíjej mu, Davide, nabíjej mu! Dobře, pojď! Máme! Tomáš, po lajně! Komu to nahráváš? Pojď, Míša, pojď! Tomáš, Jardo! Tomáši, nekoukejte na ten balón, když ho máš před sebou, Hergo! Míro! Míro! Lopej roh! Každý hráče! Každý máme hráče! Nacpěte se před něj! Reza, počkej si! Pojď se mi se ke mně pojď! Pojď, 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 pojď,
Nevadí, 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 Jakube. Pojďte dál, Lajny. A ty můžeš? Pojď tam, pojď si, nepouši ho. Mame! Hráče, za sebou Marku! Každý hráče! Pojď tam, pojď! Jdeme, pojď tam, jde! Ještě, dělej zápas! Pojď! Na červenou to dá, ale! Hrgo! Už ho stříme ty A jdeme před bránu, kluci, před bránu! Davide, před bránu! Nevadí!